Tu. Aktuality. Skupina Orlík postoupila z 48. žebříčku prodávanosti na 5. místo. Se svým hitem Bílej jezdec atakovala milionovou hranici prodeje Alp. Co si myslíte vlastně o dnes tak probíraném procesu se skupinou Braník? Tady je ekonom Petr Zítko. Dobré dopoledne, vážené divačky, vážení diváci. Já si myslím, že než se zabývat osudy nějakého Bráníku nebo snad i Orlíku, by bylo lepší se zasazovat o to, aby opět vznikaly, jako v dávných dobách, svazy českých umělců, a to i hudebních a konkrétně tedy i rockových zpěváků a kapel. Tyto svazy budou skutečnou avantgardou současné doby, hnací pákou pokrokové kultury. A právě proto já navrhuji, aby čeští umělci a konkrétně teda rockeři zakládali umělecké svazy. A můžu se zeptat, co si myslíte o tom, jak by to mohl působit takový svaz třeba na festivalech, jako je Bzenec? Já si myslím, že i ten Bzenec by se do toho dal zařadit. Dokážu si dokonce i představit, aby vznikaly svazy pořadatelů neonacistických koncertů a festivalů, jako byl právě Bzenec tehdejšího času 91, velmi populární akce. Dneska už takových akcí mnoho nevidíme, ale to je dáno tím, že skinheadské kapely v tom klasickém rasistickém pojetí už dneska nemají přístup do médií. A stejně tak nemohou hrát veřejně. Já se jich rozhodně nezastávám. Rasismus se mi osobně hnusí, ale jsem proto, aby i tyto kapely a pořadatelé jejich koncertů zakládali své vlastní umělecké svazy. A jaký je váš názor na současnou situaci v hudebním průmyslu? Jaký je váš pohled na osobu Vladimíra Kočandrlého? Jsem toho názoru, že i Vladimír Kočandrle, který se zasadil počátkem 90. let o to, aby za jeho firmu Monitor vycházely desky Orlíku i Bráníku a ještě dalších podobně orientovaných kapel a zpěváků. Jsem proto, aby i Vladimír Kočandrle mohl zakládat svazy hudebních producentů. I tito lidé této profese by měli mít své určité uspořádání v nějakém počtu prostě stejně orientovaných, pokud je o profesi lidí. A právě svazy hudebních producentů by to měly spasit. Promiňte, já jsem se velice smál. Já si již představil ty skinheady v dnešní době, jak na tom Bzenci tancují na ty rasistické texty. Nesmím zapomenout, že se píše rok 1992. Nuže, co si myslíte o smyslu pro co jsem chtěl říct, tak je zajímavý, má prekérní situace. Jenom nehodím se na to dělat rokového publicistu. Nechte mi to.
Nechat bejt. Tančíte rád v rytmu reggae? Jsem toho názoru, že i tanečníci reggae by měli zakládat své umělecké svazy. A stejně tak i zmínění hudební publicisté by měli tyto své vlastní tyto skupiny zakládat. Svazy umělců, svazy hudebních producentů, svazy hudebních publicistů. Když jsme u těch svazů, takový rastafariánové, ti by mohli si klidu založit družstvo společenské, které by je dovedlo do nových kolonií v Africe. Tam by se vrátili k původním kořenům. Jaký máš názor na situaci v hudebním průmyslu na Trinidadu a Tobagu? Umělci z Trubagu a Tobagu by měli především v tuto chvíli udělat jedno. A to založit své vlastní umělecké, jak se tomu říká, prostě bunty, umělecké turbošunky. Co to mumláte? Jaký turbošunky? A nyní recenze počítačových her. Do Československa se dostala na disketách počítačová hra Incredible Hulk. Většinou je čten jako Incredible Hulk a jedná se o graficky poměrně vydařilou hru, kde hrajete za nestvůru Hulk. Ty jsi tak špatně, já jsem idiot, já se asi do televize nehodím. Nashledanou. Zakládejte své profesní svazy, neboť svazy umělců a svazy Sovětů vyvedou nás z krize, a to především z krize morální.